Vítám vás u investorského magazínu. Popularita burzovních opcí prudce roste a stále ve větší míře se na tom podílejí i drobní investoři. O tom, jak mohou fungovat opce na trhu, který ovládá euforie, bude dnešní pořad. Podíváme se také na důležitý investiční megatrend, nebo také na to, jak mohou s koronavirovými dávkami naložit běžní Američané. Investorský magazín si jako vždy užijete. Kontrakty podobné opcím se obchodovaly už ve starověkém Řecku a byly spojované s predikcí úrody oliv. Základy opčních kontraktů, jak je známe dnes, vznikly v 70. letech 20. století na burze v Chicagu. Jakou opční strategii zvolit pro současné burzovní počasí? Využitím těch opcí, tak já jsem schopen využít prakticky jakoukoliv situaci na trhu. Jo? Ať už se jedná čistě třeba o spekulaci na růst nebo pokles určitého trhu, ale i třeba na stagnaci na trhu. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín tradičně začíná shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. Měnový výbor americké centrální banky ponechal základní úrokovou sazbu v blízkosti nuly. V prohlášení Fed zopakoval, že je připravený k dosažení svých cílů využívat všechny nástroje, které má k dispozici. Šéf centrální banky Jerome Powell během tiskové konference řekl, že na diskuze o utahování měnové politiky je brzy a že banka bude o svých plánech nadále hovořit jasně a otevřeně. Investoři sázející na pokles ceny akcií prodejce videoher GameStop zažívají krušné dny. Amatérští obchodníci sdružení na diskuzním fóru Reddit ve skupině Wall Street Bets začali ve velkém poptávat akcie podniku, čímž poslali jejich cenu prudce vzhůru. Raketový růst titulu začal vytvářet tlak na tzv. Short sellery, spekulující na pokles ceny akcií, kteří jsou nuceni cenné papíry firmy kupovat, aby pokryli své ztráty a zabránili tak ještě výraznějším, potenciálně neomezeným ztrátám. Mezi spekulanty na pokles ceny titulu je mnoho hedžových fondů, které chtějí investoři z Redditu připravit o miliardy dolarů. Do výsledkové sezóny na Wall Street přispěly mimo jiné společnosti Apple, Tesla, Facebook nebo Microsoft. Tržby Apple v prvním finančním čtvrtletí poprvé v historii překonaly 100 miliard dolarů. Zisk Microsoftu v závěrečném kvartálu loňského roku díky cloudovým službám vzrostl o víc než 30% na 15,5 miliardy dolarů a zisk Facebooku stoupl o víc než 50% na 11 miliard 200 milionů dolarů. Automobilka Tesla pak poprvé vykázala celoroční zisk a za samotné čtvrté čtvrtletí reportovala růst tržeb o více než 45% na 10,3 miliardy dolarů. Kasino nebo pojištění. S opcemi to je jako s jakýmkoliv jiným investičním nástrojem. Když pochopíte jeho fungování, můžete s nimi na trhu uspět. Aktuální opční strategie pro spekulanty i dlouhodobé investory mi přiblížil opční obchodník Jan Rohrbacher. Tak já musím říct, že mně se na opcích moc líbí ta jejich taková, řekněme, univerzálnost a flexibilita. V podstatě s využitím těch opcí, tak já jsem schopen využít prakticky jakoukoliv situaci na trhu. Jo? Ať už se jedná čistě třeba o spekulaci na růst nebo pokles určitého trhu, ale i třeba na stagnaci na trhu. Jo? Můžu docílit vlastně zisku i v takovém případě, kdy ten trh se udrží v nějakém, řekněme, vymezeném cenovém pásmu. A nebo naopak opačná situace, kdy třeba vůbec nemám představu o tom, jakým směrem se ten trh vydá. Nicméně tuším, že se vydá výrazným směrem, ať už nahoru nebo dolů. Tak i pro takovou situaci lze nalézt právě opční strategie. Ono potom takovou samostatnou kapitolku tvoří kombinace opcí a akcí, nebo nějakého jiného, řekněme, podkladového jako aktiva. A právě ty opce umožňují například velmi hezky zajistit tu akciovou pozici. No, například proti propadu trhu, nebo i mě napadá třeba vygenerovat nějaký dodatečný výnos k té stávající akciové pozici, kterou mám už ve svém portfoliu. A nebo co je ještě zajímavé, mohu tu opci využít k samotnému, řekněme, nákupu akcie, přičemž já si můžu dokonce zvolit tu onu nákupní cenu a ještě za takovýhle obchod dostat, řekněme, zaplacenou tu opci.
opční prémii. Jo, takže ono je v zásadě úžasné, kolik nejrůznějších prostě kombinací nebo těch obchodních strategií můžeme vytvořit jenom s využitím právě kombinace těch základních 4 strategií. Tedy řekněme toho nákupu a prodeje té call opce, to je první typ opce, call opce, a právě nákupu a prodeje put opce, jakožto ten druhý typ té opce. Jo, a takových strategií jsou opravdu desítky a jak jsem zmiňoval, lze z jejich pomocí zobchodovat prakticky jakoukoliv situaci na tom trhu. No. Já musím teda ještě říct, ač nerad, že právě mnoho investorů považuje ty opce za velmi složité, navíc možná někteří dokonce za vysoce rizikové finanční deriváty, což je podle mého názoru fakt veliká škoda a troufám si říct i tak trošku mylná interpretace. Ono, já doufám, že to takhle můžu říct, ale my jsme se rozhodli ještě s kolegy, kteří se také obchodováním a investicemi dlouhodobě zabývají, tak vytvořit takovou edukaci, řekněme, říkáme tomu certifikační kurz, který je potom k dispozici na portálu trhy.cz a který si právě klade za cíl alespoň trošku zvýšit právě finanční gramotnost a ukázat účastníkům toho kurzu nějaké možné investiční směry. Trhy jsou dnes na maximech, stejně tak jako ocenění celého trhu. Jakou opční strategii v tuto chvíli můžeme zvolit? Kdybyste se podíval jak pro třeba dlouhodobého investora, tak pro spekulanta. Jakou opci nebo jakou strategii vlastně teď použít do toho současného nastavení trhu? Rozumím. No, jako dlouhodobý investor, když to rozdělím, tak je naprostá pravda, že ty akciové trhy jsou teď na svých maximech a byl bych, přiznám se, tedy ohledně nějaké větší investice v tuto chvíli při těch stávajících cenách docela opatrný. Často slýchám, že by to chtělo aspoň nějakou korekci, prostě minimálně těch 80% k nějakému vstupu, jenže to je samozřejmě otázka, kdy taková korekce nastane. To může trvat klidně měsíce. Jo? Takže ta dobrá zpráva je, že já s využitím velice jednoduché opční strategie mohu právě na tu, řekněme, vhodnou nákupní příležitost vyčkávat a ještě za to dostat zaplaceno, což je skvělé. Ukážeme si, jak na to přímo na akciovém indexu S&P 500, lépe řečeno na ETF, čili vlastně burzovně obchodovaný fond na tenhle index, když to řeknu zjednodušeně. A je to tedy největší, vůbec nejlikvidnější burzovně obchodovaný fond na světě, má tedy expozici výhradně na ten index S&P 500 a aktuálně, když se dívám, tak cena tohoto ETF-ka je na úrovni 384 cirka dolarů. Jo. A jak jsme si říkali, tak nás by zajímal nákup nikoli za tu stávající cenu, za těch 384, tedy za vysokou cenu, ale cirka, řekněme, o těch 10% níže, jo, abychom mohli začít budovat nějakou tedy dlouhodobou pozici jako dlouhodobý investor, řekněme 100 kusů, že bychom chtěli nakoupit tohle z toho ETF-ka. A když se podíváme, tak vidíme, že i z pohledu té technické analýzy, tak je poměrně zajímavá úroveň 350, jako možná taková support resist úroveň, která právě odpovídá cirka tomu poklesu o těch 10%. Jo? Čili když se podíváme na princip samotné té opční strategie, short put, neboli prodej té put opce, se kterou právě vytvoříme tu expozici na tomhle ETF, na tomhle indexovém ETF. Předně, pro ty z vás, kteří úplně neznají tu, řekněme, metodiku opcí, tak je třeba si říci, že každá opce má takzvanou realizační cenu, nebo strike price se říká. A každá opce rovněž má nějaké datum expirace. Já, jak jsem zmínil, mě bude zajímat ta úroveň potenciálního nákupu toho ETF-ka na úrovni těch 350 dolarů, čili logicky ten strike volím právě na tu úroveň 350, to si myslím, že je logické. A tu expiraci té opce, tak je to v zásadě na vás, nicméně já jsem tady zvolil pro tuhle ukázku 19. březen tohohle roku, čili necelé 2 měsíce, řekněme nějakých 50 dní. A samozřejmě podotýkám, že můžete vybírat z celé řady expirací a strajků, ono potom ty jejich dostupné hodnoty vám zobrazí prakticky jakákoliv opční platforma. Tak a za tuhle opci já inkasuji vlastně od té protistrany, od toho nakupujícího opce, opční prémii ve výši 400 dolarů.
Jo, a tahle prémie vlastně zároveň tvoří můj maximální zisk z celé té transakce. Jo. A když se podíváme na samotný princip té strategie, ono to bude patrné hezky takhle z toho grafu nebo z toho schématu té strategie, tak vlastně pro samotný nákup tohoto ETF, toho SPY, tak je v podstatě zásadní až ten okamžik té expirace. Jo? To znamená, kde se ta cena bude nacházet právě onho 19. března, jak jsme si říkali. A teď jsou v zásadě dva stavy. Pokud bude kdekoliv pod tou 350, tak já mám povinnost nakoupit 100 kusů toho SPY, toho ETF, za cenu těch 350, tedy za onen strike, který jsem si zvolil, ale to není žádný problém, to jsem chtěl, jo? To bylo mým cílem právě to ETF nakoupit a vstoupit do něj. Jo? Naopak, pokud by ta cena byla kdekoliv nad tou 350, tak ta opce, ta moje vypsaná put opce, expiruje jakožto bezcenná. A já vlastně docílím toho maximálního možného zisku těch $400. Jo? Čili vlastně řekněme, že kdyby v tom našem konkrétním příkladku ten trh spadl třeba na úroveň z těch stávajících 384 na 360, což jakožto řekněme čistě akciový nebo fondový investor, tak bych tam utrpěl docela nepříjemnou ztrátu, když bych měl těch 100 kusů, tak nějakých $2,400. Tak právě ta vypsaná opce by mi i v takové chvíli přinesla ten plný zisk těch $400, protože tam je rozhodující pro ní právě ta úroveň těch 350. Jo. Já jsem na tu úrovni, takže celý obchod vlastně je pro mě plně ziskový a můžu třeba si říct, v takové situaci, kdy ta opce vyprší úplně bezcenná, takzvaně expiruje bezcenná, tak celý tenhle proces zase znovu opakovat. Jo. Že si řeknu, dobře, tak vypíšu tu opci zase na nějaký strike, teď třeba můžu použít nižší strike, 340, 330, zkrátka, co se mi líbí podle aktuální situace, a celý ten proces znovu takhle opakovat, jo, prostě posouvat si tu onu nákupní cenu vlastně ještě níže případně, jo. Samozřejmě tuhle strategii lze aplikovat i na akcie. To znamená, chcete-li koupit prostě 100 kusů nějaké vámi vybrané, oblíbené akcie, tak můžete na místo nákupu za aktuální cenu tak právě prodat tu put opci s tím strajkem, za který zkrátka tu akci chcete nakoupit. A to je celé. Jo? Za tuhle opci získáte nějaké prémium a zároveň právě i povinnost tu akci nakoupit za tu strike price, za tu strike cenu. Ale to prostě chcete, jo? To je váš v podstatě záměr, to není nic špatného. Jo? A pak, jak jsem říkal, už jsou v zásadě dva stavy typicky při té expiraci. Buď je cena pod tím strikem a vy tedy nakupujete právě za ten strike, a nebo nad ním, to znamená, tam se nic nenakoupí, opce vyexpiruje bezcenná a vy zase můžete vypsat na další měsíc, dva, zkrátka, jak se vám to líbí. Jo. Takže je to, myslím, velmi jako jednoduchý princip, ale velmi účinný. Ono, ještě taková možná drobná zajímavost, ono vůbec není od věci, že tuhle short put strategii tak je velice oblíbená strategie i Warrena Buffetta. Jo, on typicky právě využívá ty výpisy put opcí, díval jsem se, hodně využívá právě dlouhé expirace, ne na měsíc, dva, ale typicky rok používá. A zkrátka on má nějakou představu o, řekněme, férové ceně té firmy, respektive férové ceně těch jejich akcí. A na tuhle cenu on jednoduše umístí právě ten strike té opce. No a jak on říká, když mu za ten nákupní pokyn v přeneseně řečeno ještě někdo zaplatí, tak to je krásná win-win situace. Takže asi toliko k short put strategii. Jednoduchá, velice, velice musím říct, že účinná strategie, jak vlastně budovat postupně nějaké akciové portfolio nebo třeba portfolio z ETF a podobně. Jo, takže takhle. A potom ta druhá část té otázky, jak jste se ptal vlastně na nějakou pozici spekulantskou, tak tady já bych možná uvedl příklad strategie takzvaného opčního vertikálního spreadu a ukázal tedy vám využití právě na trhu s volatilitou. To je trh, jak už název napovídá, sám o sobě velmi volatilní. Zde bych se zaměřil na index volatility nebo index strachu, se říká VIX, respektive jeho ETF nebo ETF, které vlastně má expozici na tom indexu VIX. A jak si můžete povšimnout tady na tom grafu,
tak cena tohoto ETF prudce vyskočila v průběhu tedy loňského března, dosáhla úplně neuvěřitelné úrovně vlastně 135 z hodnoty 10 až na úroveň 135 doslova během pár týdnů. To je, myslím, docela slušný výkon. A samozřejmě příčinou, jak jinak, byla obrovská nervozita nebo spíše panika, řekněme, na těch finančních trzích v souvislosti tedy s pandemií koronaviru. No a zatímco ty akciové indexy padaly, tak ta volatilita logicky prudce rostla a právě tenhle instrument je toho důkazem. Jo. Ono od té doby, jak jsem říkal, od toho maxima, jak si můžete povšimnout na těch 135, nebo lépe řečeno lokálního maxima, tak ta cena víceméně klesala, a tedy až na, řekněme, občasné výjimky právě v průběhu toho loňského roku. Každopádně, nyní je zajímavá situace. Nyní jsme zpátky cirka na té úrovni 10, kde to, jak je, minulý rok de facto všechno začalo. Ta situace se sice zdá být stabilní, nicméně s ohledem právě na ty poměrně vysoké ceny, jak jsme už hovořili o tom, těch akciových trhů, tak bych se nedivil tomu, kdyby nějaká menší korekce nebo spíše řekněme nějaké vybírání zisků se přece jenom na ty trhy dostavilo. A právě to by mohla být, jak se říká, taková voda na mlýn tomuto instrumentu, že by mohlo prudce byť třeba krátkodobě posílit. Jo? A právě pro takovou to, řekněme, spekulaci, tak jsem si vybral strategii, jak jsem už avizoval, takzvaně vertikálního opčního spreadu. Jedná se konkrétně o takzvaný bull call spread, čili chceme růst ceny toho podkladu. A v podstatě ano, aktuálně, jak vidíme, ta cena toho instrumentu je nějakých 10,50, 10,55, a já jsem zvolil pro tu spekulaci na nárůst ceny tohoto ETF vlastně call opce ta nižší, jak si můžeme povšimnout na strajku 10, který jsem právě ten náklad, který já vynakládám za nákup té opce, tak jsem zlevnil prodejem vyšší call opce na strajku 20. Jo? Čili když to sečteme, podtrhneme, tak to vynaložené prémium za otevření celé té strategie činí jenom $150, což mi přijde relativně malý náklad. A naopak ten maximální dosažitelný profit z té strategie je $850, jo? Čili máme krásný vlastně poměr potenciálního zisku $850 versus rizika, kterému čelíme, což je vlastně ten náklad za tuhle strategii ve výši těch $150. No. A abychom měli ten náš časový, řekněme, horizont velkorysejší, aby zkrátka ten trh mohl, nebo respektive mohlo dojít k nějakému takovému to scénáři, tak jako expiraci jsem volil až červen tohoto roku, 18. června konkrétně to je. Čili máme de facto více než 4 měsíce času na to, aby ta volatilita, lépe řečeno tenhle instrument, prostě vyrostl a tahle strategie byla pro nás zisková. Čili, jak tady vidíme na grafu, podotýkám, ano, tady ta modrá křivka strategie, tak nám ukazuje zisk či ztrátu při té expiraci, jak jsem říkal, to 18. června. A jsou zase v zásadě dva scénáře, byť ještě vlastně tam zmíním potom, co by se dělo, kdyby ta cena nerostla tolik. Ale řekněme, že pokud by ta cena byla při expiraci pod tou desítkou, což nechceme, tak bohužel nedá se nic dělat, realizujeme ztrátu maximální. To je tu vynaloženou prémii, těch $150 prostě o tu přicházíme. No, ale ani o dolar více, jo, což si myslím, že je docela akceptovatelné. A pokud by naopak ta cena byla při té expiraci nad těma 20, tak bude dosažen maximální zisk ve výši $850, jak jsem říkal. Jo? Potom logicky nabízí se otázka, když by ta cena se zastavila někde mezi těmi strajky, tak tam je třeba vzít v potaz vlastně zisk z té nižší nakoupené call opce a odečíst od něj vlastně ten původní náklad za tu strategii. Čili například, kdyby ta cena byla 15 při té expiraci, tak ten zisk na té nižší call opci bude roven 5, nebo v tom dolarovém vyjádření $500. Ovšem mínus právě ten vynaložený náklad těch $150, jo? Čili vlastně v čistém vyděláme $350 při té ceně 15. Jo? A já podotýkám znovu, že se bavíme o výsledcích té strategie při expiraci v tom červnu.
Jo, nicméně, a to je důležité, kdyby se stalo to, že by ta cena onoho ETF, toho UVXY, vyskočila během už třeba pár dní, třeba příští týden, jo, o pár bodů nahoru, nebo dokonce by vyskočila na tu 20, jo, tak jistě budeme mít už na téhle strategii velmi pěkný profit, který samozřejmě nebude úplně těch 850, ale bude i tak si myslím, že velice, velice příjemný, bude se jim jako limitně blížit. A tam samozřejmě se je zcela legitimní uvažovat o tom, že tu strategii prostě uzavřeme, zinkasujeme ten profit, jo, nebude to profit, řeknu 850, ale když by to bylo prostě na 20 příští týden nebo za 14 dní, tak to bude, já nevím, kolem třeba $600, i tak je to hezký profit. Zkrátka chci říct, že nemusíme čekat až do té červnové expirace, abychom realizovali ten zisk. Jo. Ono prostě ta cena těch opcí se mění každým okamžikem, s ohledem právě mimo jiné na cenu toho podkladového trhu a je jasné, že právě při tom výrazném pohybu směrem vzhůru, tak jak jsem říkal, bychom už mohli zinkasovat hezký profit a podotýkám to riziko je stále vždycky omezeno jenom na těch $150, jo? Takže vidíte, že ta cena té opce nebo ty opce je možné obchodovat i s velmi jako nízkými částkami. Konkrétně právě ty vertikální spready, myslím si, že se dají doporučit i jako začínajícím obchodníkům, že zkrátka to je jedna ze strategií, kterou lze obchodovat už od velice, velice jako malých částek a věřím, že to je tedy dobrá zpráva. Jo? Takže toliko asi k té strategii spekulativní, řekněme, na nárůst té volatility. Jaké megatrendy týkající se lidského zdraví akcelerovala koronavirová krize? Na lednovém investičním fóru o tom mluvil Petr Šrámek, zakladatel fondu Longevity Tech Fund. Máme tady dva ohromné protisměrné trendy. Na jedné straně je to riziko, to je to červené, tady znázorněné jako takzvaná silver tsunami. A na druhé straně jsou tady ty pokroky ve vědě, v biomedicíně a i v digitálních technologiích, které vlastně umí ty křivky protáhnout. No a tenhle prostor, který vlastně vzniká právě v těchto letech, vytváří ohromnou tržní příležitost. Vlastně investiční megatrend. No ale jak víte, tak investiční megatrendy nevznikají lineárně, ale jedná se spíš o exponenciální vývoj, respektive probíhají po takzvaném hype cyklu. Hype cycle znamená, že existuje křivka, která spíš připomíná tedy S-křivku, to znamená nejdříve se poměrně dlouho vlastně nic neděje, respektive děje se to hodně pod pokličkou jenom v úzké skupině obeznámených lidí. A pak najednou vlastně ten progres a to tržní uplatnění se začne tak mohutně akcelerovat, že ta křivka se zlomí a roste daleko rychleji, než běžný trh by očekával. No a to je to období toho hypu. A viděli jsme to všichni na různých technologiích, ať už to byl internet, mobilní telefony, nebo různé cloudové služby a sociální sítě. Ty také existovaly mnoho let předtím, než vlastně si jich všichni začali všímat. Ale a často si nyní říkáme, proč my jsme do toho Apple nebo Google neinvestovali, když stál tisícinu nebo desetitisícinu toho, co stojí dnes. No a v podobném stavu vlastně se dneska nachází ta longevity ekonomika. Čili pořád ještě jsme v okruhu relativně málo známých úspěchů a technologických předpokladů, ale jsme těsně před tím, než to začne být extrémně viditelné. To znamená, jinými slovy, jsme ještě pořád v oblasti takzvaného investičního zvýhodnění, ale ta investiční přirážka, generovaná tím hype cyklem, už se nám také blíží. Bude se objevovat někdy po roce 2024, respektive my očekáváme už po roce 2023, ale řekněme, ten nejvyšší výkon bude mít v roce 2025. A opět máme tady celou řadu příkladů z podobných technologií.
No a teď se asi kladete otázku, jak je možné tedy do takového hype cyklu naskočit v tuto správnou dobu. No a na tuhle otázku jsme vlastně my odpověděli už v minulém roce, tím, že jsme založili Longevity Tech Fund, který vlastně investuje do těch nejlepších světových technologií, postupů, prodlužujících zdraví a aktivní lidský život. Nárůst obchodní aktivity drobných investorů zaznamenaný v roce 2020 pokračuje v rekordním tempu i letos. Analytici ze společnosti Paper Sandler zjistili, že během prvních 11 obchodních dnů roku celých 48% všech obchodů provedli právě retailoví investoři. Ti se také mnohem více zajímají o opční obchodování a využití finanční páky, tedy de facto obchodu na dluh. Trhy se doslova koupou v likviditě. Podle analytické společnosti Crossborder Capital je celkové množství nových peněz, které proudí na trh díky podpoře centrálních bank a vlád, 8x větší než v letech 2008 a 2009, kdy se novou likviditou hasila finanční krize. A co se stane s nadbytečnými pandemickými úsporami běžných Američanů ve výši $0.5 bilionu? To je možná jedna z klíčových otázek vývoje na trzích a v ekonomice pro letošní rok. Jeden z největších správců aktiv, BlackRock, se domnívá, že domácnosti úspory uvolní, ale klíčové bude tempo a složení jejich výdajů. Potečou další peníze ve velkém na trh nebo spotřebitelé spíš začnou utrácet za zboží a služby? Pro akciový trh může být přínosem obojí. A nezapomeňte sledovat náš Facebook. Aktuálně jsme tam přidali celou prezentaci Petra Šrámka z fondu Longevity Tech Fund. Teď už je ale nejvyšší čas prolistovat burzovním kalendářem na nový týden. Výsledková sezóna pokračuje na začátku února naplno. V Americe budou nejsledovanější hospodářské údaje gigantů jako Alphabet a Amazon. Sledované ale budou i výsledky firem jako ExxonMobil, Qualcomm, UPS, Ford, PayPal, Snap nebo Yum Brands. V Evropě oznámí výsledky hospodaření třeba společnost BP, Ferrari, Siemens a Shell a také banky Raiffeisen, BNP Paribas a Deutsche Bank. Na pražské burze se v pátek přidá Moneta a v Asii během celého týdne mimo jiné Alibaba, Sony, Lenovo nebo Panasonic. Investory na pražské burze bude zajímat také čtvrteční valná hromada likérky Stock Spirits. Plný je i makroekonomický kalendář. V pondělí budou nejsledovanější průmyslové indexy nákupních manažerů, německé maloobchodní tržby a také evropská nezaměstnanost. V Americe navíc oznámí stavební výdaje. V úterý dojde na francouzskou inflaci, ale hlavně na údaje o HDP za celou eurozónu i pro Českou republiku. Středa bude ve znamení indexu nákupních manažerů za oblast služeb. V eurozóně bude sledovaná také míra inflace. V Rusku vyjde statistika HDP a ve Spojených státech vedle PMI zaujmou zásoby ropy a hlavně údaje o tvorbě pracovních míst v soukromém sektoru. Čtvrteční kalendář otevře australská obchodní bilance. Pokračovat bude evropský maloobchod a o sazbách rozhodnou česká a britská centrální banka. V Americe budou pro trhy nejdůležitější týdenní data z trhu práce a hlavně tovární objednávky. Na konci týdne pak o sazbách rozhodnou australská a indická měnová autorita. Německo zveřejní průmyslové objednávky, Francie obchodní bilanci a Česko nebo Itálie maloobchodní tržby. Nejdůležitější ale bude série lednových statistik z amerického pracovního trhu, kde analytici čekají další úbytek pracovních míst. A to je z pořadu, kde se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory všechno. Na další díl investorského magazínu se můžete těšit už za týden. Naschledanou.